Takže čauko z lidí, vítejte u nového videa, teď to je video podle, jak vidíte, nadpisu informačka. To je taková, že mám nový kanál, ten se jmenuje minihry. Nemyslím minihry jako z Minecraftu, ale prostě myslím nějaký prostě ty hry, jako je Brutal natáčet prostě Farming Simulator, 2015, Euro Truck Simulator, a různý Minecraft, fakt i ty minihry teda jako, ale to jsou jen ty z Minecraftu, ale nevěděl jsem prostě jako, jak znamená pojmenovat ten můj kanál, tak jsem pojmenoval prostě minihry. Protože tam budu natáčet vlastně ty menší hry, ale budu tam natáčet i ty minihry, tak jsem se rozhodl, že tam prostě jako, že jako natočím video o tom, jak se bude jmenovat ten můj nový kanál, natočím to i na nový kanál, já už ten nový kanál jsem založil. Tak před 3 hodinama, před 4, s ním vás o tom informuju a vlastně, to, jak vidíte, prostě, jak jsem říkal, jak vidíte, nadpis jmenuje se to malá informačka, jenom vlastně o tom, vlastně, co na tom kanále budu natáčet, jak se jmenuje, že mám nový kanál a tak. Já se s vámi loučím a čau.